보면서 들어가 할 때 찾아 나머진 바빠 개 설레임 바꾸는 사람들 시간만 지나가 자신감 가진 krásný den, já všechny moc zdravím, vítám vás u dnešního vlogu a dneska máme 2. září, čtvrtek a my teďka vyrážíme s Dáňou do Prahy zařídit nějaké věci, plus bych se chtěla podívat po jedné věci, kterou bych si chtěla pořídit, ale ještě uvidím, takže vám něco dneska natočím. My už jsme se tak naladili na podzim, že nás dnešní vysoké teploty docela překvapily a já mám na sobě bundu a ještě rolák s novým rukávem. Tak my už jsme zpátky doma a já jsem vám teda chtěla ukázat, co jsem si teda vlastně koupila. Už strašně dlouho jsem přemýšlela nad tím, jestli bych si nepořídila svůj vlastní iPad, protože ten, co vlastně používám, který vydáte ve videích nebo na Instagramu, tak je Dáni. A půjčovala jsem se ho od něj s tím, že s tím nikdy neměl problém. Ale teďka vzhledem tomu, že budu chodit do školy a Dáňa bude dělat nějaké svoje návrhy, třeba na tetování právě na tom iPadu, tak jsem si řekla, že by možná bylo fajn si pořídit svůj iPad. A tak Dáňa se mnou sjel do Prahy a byla jsem se teda podívat v mobilní pohotovosti, kde mají i použitý, i zánovní, není to žádná spolupráce, jenom jsem vám chtěla dát tip ze své vlastní vůle. A zaujal mě tam teda tenhle. Je to teda iPad Air 2020, je to 10,9 palců a je to v síhle z té zelené barvy, která je hrozně hezká. Hrozně taková neokoukaná. Takže to je můj novej kamarád a můj novej pomocník. Mám tady k němu ještě pero a nabíječku a musím přestat utrácet. Říkala jsem si, že jsem měla poslední radost takhle ještě v létě v uvozovkách nebo na konci prázdnin. To byl takový můj dárek k narozeninám ode mě pro mě a že se mi bude i hodit pak do školy. Tak já už tady nějakou chvíli zabedluju iPad, to svým. A mám tam všechno už přihlášený, mám tady staženo Pinterest samozřejmě klasicky a pak jsem si sem stáhla Procreate, ve kterém budu zase tvořit nějaký texty, animace do videí, grafiku, vision boards a prostě tyhle ty věci, takže Pinterest a Procreate je taková moje nutnost na iPadu nebo na tabletu. Tady už mi opět hoří svíčky a tady, co mě teďka udělalo radost, tak jsem si otevřela Voyo a teďka zrovna vycházely ty nový díly Ordinace, toho pokračování. Nesvíčte mě, kdo nemá té Ordinace rád, ale já jsem na to koukala ještě s mamkou, když jsme bydleli v Praze, takže už pár let zpátky na tu jedničku, takže už to mám taky všechno jako zarytý a jdu si to pustit k tomu. Takhle jste mě ještě neviděli asi. Já jsem si mimochodem tenhle ten klobouk kupovala už někdy na jaře, ale usoudila jsem, že mi asi nesluší, nebo jsem ho neměla s čím zkombinovat, protože má takovou specifickou barvu a třeba on je takový růžovo-béžovej a já nic takového ve skříni nemám, tak jsem ho neměla s čím zkombinovat. Každopádně vás zdravím a přeju vám krásný den, vítám vás u pokračování tohohle vlogu. Dneska máme 3. září, pátek. My teďka stojíme v koloně a jedeme teda k mým rodičům, jedeme do Ostravy, moje narozeniny. Dobré ráno vám přeju, tady teďka chystám snídaní. Jak to vypadá? Na snídaní tady. Dobře, tak se nasnídáme tady. Tak já už vás zdravím z auta. My teďka budeme vyrážet někam za Liberec, přesnou lokaci nevím, ale koná se tam nějaký sraz aut, kam byl Dáňa pozvaný, respektive vybrali mu na základě fotky auto. To křičí. Takže se tam jedeme podívat, je to nějaký autokemp, takže jsem zvědavá, mám tady sebou
svýho kamaráda a už se tady zase něco tvoří. Ježiš, ten výfuk. Budu zase do večera v obklopení chlapů, takže snad se nezblázním. Dáňa mi tady přines energii. Let me see some. You are the wifey type. Baby, you could be one. Let me change your life. I could show you many reasons. Different seasons. Hop in my bag and I stay in it. Hit from the back and I stay in it. He is not damn, don't play with him. She's not damn, don't play with her. I got a R-O-D. She got a P-N-C. Baby girl, you know you was made for me. Hop in my bag and I stay in it. Hit from the back and I stay in it. She is not damn, don't play with him. She's not damn, don't play with her. I got a I know I let you down. I made the same mistake. I am the worrying kind, resting my life away. Be here, you know I really want you to stay. Later, when you then go, you will somehow still remain. Já vím, že tady není vůbec dobrý světlo, každopádně jsem vás chtěla jenom rychle pozdravit a přivítat vás u pokračování tohoto vlogu. Dneska máme středu 8. září, myslím. No a já už teda od pondělka chodím do školy, máme teda zadaný nějaký projekt, na kterém pracujeme až do pátku a v pondělí ho budeme prezentovat. A dneska tady jsem od 9, je 8.59, takže to jsem jenom krátce chtěla říct a začím do školy. Krásný den, já vás jenom krátce pozdravit a přivítat vás u pokračování tohoto vlogu. Dneska už máme středu 8. září, už teda od pondělí chodím do školy a začala jsem teda můj poslední ročník, třetí ročník na té škole, kde jsem. Na jaře mě budou čekat absolutoria, takže jsem zvědavá, tak mi držte palce. Ale teďka to ještě není tak náročný, nemáme normální výuku podle rozvrhu, neděláme nic náročného, jenom tvoříme jeden projekt, který budeme příští týden prezentovat, tak zatím je to v pohodě. A já se teďka chystám natočit první podzimní video, respektive první takový napůl podzimní, už vyšlo, to byl ten minulý vlog, takže pokud jste ho neviděli, tak se můžete mrknout, nevím na který straně. Každopádně tady nahoře budete mít kartičku, na kterou si můžete kliknout. Tamhle teda připravou pozadí, hoří mi tam krb. Tady potřebuji sklidit čísla, ještě tam možná nebudou vidět. Tady mi opět hořejí svíčky a ještě bych tady hrozně chtěla nějaký světýlka a chtěla bych si sem dát takový ty, který jsem měla vždycky ve videích na podzimní edici nebo na vánoční edici, ale to mám u rodičů, takže tě si musím vyzvednout. Světlo mám připravený, mám tady připravený mikrofon, aby byl lepší zvuk a tady máme nový zdáňou ten kabel právě na mikrofon, aby když budeme od toho foťáku daleko, protože vlastně ten mikrofon musí být připojený vždycky k počítači, aby se tam zaznamenával ten zvuk. No a jak jsme vlastně měli ten původní kabel, tak byl dost krátký a většinou jsme tím byli dost omezený, takže jsme se nemohli moc vybírat místa na natáčení, protože bychom byli vždycky daleko od počítače a občas to nebylo tak stabilní ten zvuk, takže mám radost. A foťák je teda taky připravený tamhle. Jsem tady neuklidila činku ze včerejška a zrovna se mi dopek banánový chleba, tak já jdu ještě vyndat.
Rychle vám ho teda ukážu, protože si myslím, že vypadá fakt dobře a hrozně se těším, až ho ochutnám. Dělala jsem ho podle nového roce, který vám když tak přidám na Instagram, takže se tam mrkněte a já jdu teda točit. Tak videa mám natočený a teďka se chystám, protože čas večeři, udělat nějakou večeři a říkala jsem si, že dlouho jsem nedělala tu nějakou salát a mám tady na to ty ingredience, takže asi udělám teda tu nějakou salát. Tady mám teda uvařené těstoviny, dělala jsem zase špaldový s aktinou, ukazovala jsem vám v minulém vlogu a jsou fakt dobrý. Chystám se dělat i na sladko, takže třeba příště. Tady se mi začíná pomalu vařit voda na vajíčka a tady už mám teda tuňáka, mám tady černý olivy, nějaký papriky, okurku, rajčata, cizrnu tam dám a zbytek kukuřice. Tak, večeři mám teda hotovou a musím říct, že je fakt výborný, není tam žádný speciální koření, jenom super, citronová šťáva a cukr teda, třtinový. Jdeme se rovnou najíst a já pak budu stříhat video, který jsem točila. Takže takový pomocný, kdyby náhodou něco spadlo, veď. Bobinku. You said it was the last time. But you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. We're like two different species, still the same. We're like Jekyll Hyde, we're like Batman and Bruce Wayne. We're like fire and water, we're like sugar and salt. Jsem vám tady chtěla natočit moji dnešní romantiku, nebo naši dnešní romantiku, protože nám vypadl proud kvůli nějaký havárce a nevěděli jsme, kdy to zapne a zrovna to zapne, takže jsem to trošku přivolala. Každopádně, vás moc zdravím, dneska už máme čtvrtek, 9. září. Já jsem končila někdy kolem poledne, sešli jsme se zdáním v Albertu, šli jsme spolu nakoupit, spolu jsme uklidili, spolu jsme usnuli. A pak jsme se zbudili s tím, že tady našla elektřina, tak jsme šli na procházku. Byl to teda docela zákon schválnosti, protože jsem se na dnešek naplánovala, že budu stříhat to video, co jsem točila včera. No a oni vypli elektřinu, takže jsem měla smůlu. Tak, dneska už máme pátek, 10. září. Já jsem hrozná na ty datumy, takže možná vůbec není 10. Je? Je? Tak jo, tak je. A dneska jsem měla teda v plánu sestříhat povídací video, který teďka v tuhle chvíli už vyšlo, udělat miniaturu, poklidit, uvařit a taky jsem se chtěla dojet na nový nechty, protože máme ještě před tím Egyptem, co jsme byli a už jsou dost odrostlí, tady ten se mi dneska malíček se mi ulomil, když mě se tam nechce hodinu sedět, nebo jak dlouho. Takže přemýšlím, že pojedu až zítra ráno a já to hrozně odkládám. Už bych potřebovala trošku kratší, protože mě hrozně překáží tyhle ty dlouhý. Obdivuju všechny holky, co mají ty hodně dlouhý a normálně s nima můžou fungovat, protože mě to trošku odroste a fakt mě to překáží. A nemám v těch vůbec takový cit. Teďka jsem tak hodinku stříhala tenhle ten vlog, na který koukáte, takže do této fáze už to mám sestříhaný. A chtěla jsem vám ještě říct o nějakých plánech na září, protože k tomu jsem se ještě nedostala v tomhle vlogu, když jsem hrozně chtěla. A mám teda v plánu spoustu podzimních videí, jenom tenhle ten víkend budu točit asi 4 a jsem strašně natěšená, letos se nějak na ten podzim těším mnohem víc, mám i spoustu podzimních outfitů, který jsem nikdy moc neřešila, nebo jako nakoupila jsem si nějaký svetry, teďka toho mám mnohem víc a všechno je to v takových béžových hnědých barvách a strašně se na to těším.
to mám v plánu a taky jsem dávala na Instagram vlastně před pár dny, že září beru jako takový měsíc nových začátků, takže začínám zase s režimem, těšila jsem se na to a začínám teda zase si vařit víc zdravě. Začínám cvičit a chtěla bych vystoupit ze své komfortní zóny, protože jsem si hrozně zvykla na cvičení doma a chtěla bych začít chodit zase do fitka a domluvit se třeba s nějakým trenérem nebo trenérkou, protože mám hrozný respekt se zátěží a váhy prostě a chtěla bych to s tím zkusit. Teďka se zase chystám natočit jedno povídací video, mám to tady připravený a normálně přemýšlím nad tím, že bych začala točit podcasty nebo nahrávat podcasty, protože samo úplně zbožňuji a už před nějakou dobou jsem si zjišťovala, jak se to jako dělá, že se to musí na Spotify nějak nastavit a je to trošku složitější, možná to na mě předtím bylo složitý, teďka bych to třeba pochopila líp, takže uvidím, takže se možná můžete těšit na podcasty. A nebo mi schválně dejte vědět, jestli byste třeba na ten formát ode mě chtěli a ocenili. Dneska jsem si převzala i balíček, který mi přišel, opět jsem utrácela, ale už musím přestat. Fakt přísám, že tohle to byl můj, no, možná předposlední nákup. Ale mám tady nějaký novinky k nám domů a chtěla jsem vám to tady ukázat. A teda objednala jsem si tuhle silikonovou formu na bábovku, protože mám připravený 3 recepty na bábovku a bez té formy by se mi to dělalo asi špatně, protože žádnou ještě nemám. Pak tady mám teda dřevěnej tás, který už jsem si před nějakou dobou chtěla koupit, ať už třeba na snídaně do postele, nebo prostě jen tak, když se nese kafe, nějaká svačina nebo něco, protože vlastně vůbec žádný tác nemám, takže musím vždycky chodit několikrát a pak tady mám ještě French press konvičku, o který jsem taky přemýšlela už dlouho a nějak jsem se rozhodla, že bych si ji koupila. Měla tam teda 3 velikosti, vzala jsem si tu střední, takže se na to moc těším, až to vyzkouším. A poslední zlatý hřeb téhle objednávky je teda další tác, další podnos teda, které je do vany, což už možná někteří poznali. A tady se třeba na nějaký telefon nebo tablet, když si třeba budu chtít prostě nějaký film nebo seriál. Pak je tady teda asi na vínečku nebo na nějakou skleničku nebo na vázu možná. Musím to ještě zjistit. A hrozně se na to těším, až si udělám takovou pohodičku a až se budu chtít odpočinout, tak si s sebou vezmu všechno, co budu chtít a dám si takhle na ten tác. No a jdu teda ještě chvíli pokračovat ve stříhání, ještě kousek mě tam zbývá, tak ať to mám hotový. I'll do anything for you, anytime. Bliká mi baterka, ale ještě bych dneska chtěla zahrnout do tohle vlogu ten můj domácí immunity booster, který nevím, jak se povede, ještě jsem ho nedělala a mám ho od loňska připravený, že ho udělám. Je to takový elixír, který se louhuje a je tam třeba česnek v tom, nějaký citrusy, skořice, plus nějaký bylinky, ale bych tam hrozně ráda dala čerstvý, ale ty nemám, takže udělám aspoň v rámci možností. Zázvor teda poslední, co jsem byla nakupovat, vlastně včera. Tak neměli a kurkumu teda u nás nevím, kde prodávají. Kromě teda toho koření, to samozřejmě vím, ale potřeba jsem i tu normální. Takže to nebude úplně všechno 100%, tak jak bych chtěla, ale zkusím to. Tak, elixir mám hotovej, nebo ten immunity booster. A ještě jsem vám chtěla ukázat něco, co s tím souvisí. A jsou to tyhle ty šoty, které jsem vám ukazovala v loni, protože jsem na ně přišla. Jsou z Natu. Mimochodem ještě vás musím informovat o tom, že na Natu už bohužel neplatí ten můj slovej kód, že se rušil. Takže bohužel. A tohle to jsou myslím všechny. Já se třeba míchám s vodou, ale i kolikrát
je vypiju samotný. Ten s probiotikama, tak ten tady nemám, takový béžový, jinak tenhle ten je nový. Tohle je teda Kickstart a je to s kofeinem. Obsahuje vitamin C, je to veganský, je tam teda pomeranč, ananas, acerola, zázvor, kurkuma a guarana. Guarana, teď nevím, jak se to říká. Takže to je nové, jinak antioxidant zelený budete znát, ženčen, ten byl loni můj nejoblíbenější. Teďka jsem spíš na tu kurkumu, takže teďka šahám po s tom oranžovým. A pak je tady se zázvorem, takže jsem vám chtěla ještě ukázat tyhle ty šoty, že si můžete ještě tak objednat. A nebo si dělat nějaký domácí elixír na imunitu. Myslím si, že bychom tu imunitu měli co nejvíc posílit, ať nejsme nemocný. Teďka uslyšíte v pozadí asi hodně hluku, takže se vám toho moc neřeknu. Ukážu vám zdroj toho hluku. Jedna, která vyšla třetí řada The Circle a taky se tady Dáňa tetuje nohu. Nohu. Neskoumej mi to, to je tajemstvo. Ukaž, jak se tetuješ holeň. Bolavě. Holeň bolí. A máš hezky oholenou nožku. To To vypadá, když ta noha vůbec není tvoje. Ale hezky. Děkuji. Takže se s vámi aspoň rychle rozloučím pro tenhle vlog. Mějte se krásně. Budu se na vás moc těšit u dalšího videa, u dalšího vlogu. A zatím ahoj. Dobrou noc. Pa, pa. Pa, pa.